Šachový oddíl Kunovice se společně s šachisty z Boršic stal pořadatelem akce, která měla být vzpomínkou na simultánku hranou před 50 lety. V té v Boršicích nastoupil proti 32 soupeřům náš tehdejší nejlepší šachista Luděk Pachman. V 31 partiích dokázal vyhrát a jen z jedné odešel poražen. Jeho přemožitelem se stal Antonín Vychorec z Kunovic. Tento 84-letý nestor místních šachistů nescházel ani v nedělní odpolední simultánce proti velmistru Babulovi. Tentokrát se za šachovnice posadilo 22 soupeřů, kteří však nejdříve velmistra Babulu vyspovídali v předzápasové besedě. Na ní se například dozvěděli, že Vlastimil Babula je rodák z Uherského Brodu, který v současnosti hraje nejen českou extraligu v Novém Boru, ale bojuje i v zahraničí. Už dlouhou dobu hraju v Německu za německé Brémy a teďka ještě hraju v Rakousku za Ansfelden a v Maďarsku za Szombathely. Vlastimil Babula se také svěřil, že simultánky má sice rád, ale příliš často je nehraje. Pokud v těchto partiích ale přece jen nastoupí a stane se, že prohraje, příliš starostí mu to nedělá. Ono je to tak, že na tom výsledku až tak nezáleží, takže já to neberu tak, jakože potřebuji vyhrát všechno. Takže když tam sem tam něco přehlédnu, tak se nic nestane, ale se toho soupeře potěší. Já kdybych se měl jako znovu rozhodnout, tak nevím, jestli bych se takhle rozhodl, protože já jsem vlastně velmistr s elem kolem pod 2600 a to jako ten můj příjem je tak průměrný, takže si myslím, že bych dal něco jiného, že bych si vedl asi lépe po té finanční stránce. Zahrát si s mezinárodním velmistrem bylo pro mnoho šachistů, kteří v sále Panského domu v Kunovicích zasedli k černobílým polím, velkým zážitkem. Někteří se těšili, jiní ale měli obavy, aby neskončili příliš brzy. Velice málo se těším, protože po této sezóně, kde jsem uhrál, nemám vůbec veliké ambice, no ale prostě je to akce, kterou musíme kvůli panu Vychorcovi absolvovat a myslím si, že budeme dělat, co bude moc, aspoň nabídnout v pátém tahu remizu. Dal jsem si dvě piva, ale žádného význačného velmistra jsem neporazil, tak věřím, že dnes se mě to podaří. Těším se velice, no, hlavně aby pan Babula odpověděl dobrým zahájením, které trošku víc znám, aby to nebyla nějaká rychlovka, jako jinak dobrý, no, tak člověk si to užije. Partiáž, originál, pak si ho nechám podepsat, bude památka pěkná. Těším se moc, protože Vlastika znám od svých 9 let nebo 10, takže to je pro mě i to, kam on to dosáhl, tak to je úžasné. Právě Magdaléna Kratochvílová z Vlčnova dokázala své šachové umění a s velmistrem Babulou uhrála cenou remízu. Stejného výsledku se podařilo dosáhnout ještě boršickým hráčům Josefu Ludvíčkovi a Stanislavu Volčíkovi, Josefu Knotkovi ze Starého Města a také Petru Kropolovi z Hodonína. Zbývajících 17 partií skončilo vítězstvím velmistra Vlastimila Babuly.